není úplně předepsaný, za každou cenu předepsaný, jakým způsobem má ten hráč mít upevněný chránič. Jestli má chránič vně jazyka, jestli má jazyk přes chránič, jestli má obtočený kaničky kolem kotníku. To jsou věci trošku podružné, ale důležité je, aby v té brusli docházelo možnosti pohybu toho kotníku dopředu dozadu. Aby došlo k tomuhle efektu, kdy kotník se může pohybovat v brusli dopředu, dozadu. Čili nesmí dojít ke zpevnění bruslek, to znamená patky, chrániče a jazyka tak, aby bylo znemožněno pohybu v kotníkové fázi. Čili dostane se do základního nákleku, v tomto postavení rovný záda, náklek v koleni, omlutý kolena, hlava, prodloužení těla před. V tomhletom základním postavení ten hráč by se měl pohybovat po ledě po celou dobu střídání. Důležitým momentem, pokud pomineme náklek, je důležitým momentem pro základní bruslařský krok, což je úplně to nejdůležitější a v tom začátku to pro ty hráče, kdo klíčový, je správný bruslařský krok. Jeho provedení vždycky vychází ze známého čtyřbodového opěrného systému, což je kyčel, koleno, kotník a palec. A celý tenhle ten systém v tom pohybu a v rytmice střídání obou stran vede potom k tomu přednímu pohybu v jízdě vpřed. V tomto postavení se dochází k odrazové fázi, kdy dojde k propnutí celé té linie odrazu. A důležité je vždycky palcový odraz, který určuje potom rychlost a dynamiku pohybu. Po protažení nohy dochází k návratové fázi, kdy se noha vrací zpátky špičkou k patě nohy a dochází k přenosu váhy na druhou nohu. A dochází k odrazu a protažení nohy z druhé strany. Nova, pohyb, kyčel, koleno, kotník, palec. Důležitý je, aby brusli byl kotník uvolněn tak, aby mohlo docházet k předozadnímu pohybu v brusli. Uvolněním toho předozadního pohybu umožníme odrazu z palcové strany brusle a tím zase k dynamice a zrychlení pohybu. Podle linie vedení brusle po ledě poznáme správnost odrazu a dílku bruslařského kroku. Vidíte, že ta linie je prohnutá, esovitě prohnutá a v závěru, pokud ten odraz je správný, je hluboký vryt palcového odrazu nohy. Což je klíčový moment pro rychlost toho pohybu. Není to nic tak strašně složitého, co by se každý ten klub nemohl naučit. Důležité je, aby trenéři měli hráči trpělivost, aby neustále ty cvičení opakovali. Jde o jednoduchý návyky, které potom ve finále jsou strašně důležitý pro toho hráče ve hře. Pozor, aby se vyvarovali všech poskoků, přeskakování, ťapání, pobíhání po ledě, takových těch kudrlinek, který tomu hokeji nějak z vás neprospívají, ale aby byli trpěliví, pravidelní a neustále se chtěli zlepšit.